Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry This War of Mine. Anton se vrátil. Vrátil se s jednou zeleninou, 5 kousky dřeva, 12 komponenty a nějakým tím střelným prachem, pokud se nemýlím. Káťa nám krvácí a vypadá to, že to nezvládne. Bruno nám krvácí, vypadá to, že to nezvládne. A Pavle má nějaká ošklivá zranění a je to zase to být velice vážné, takže jsme na tom všichni úplně naprosto bombasticky. A kde je tohle? To je Pavle, co? Bruno, kde je flákač Bruno? Flákač Bruno je velmi hladový, v depresi. Máme tady zimu. Já to snad ukončím dřív, než to skončí samo. Protože tohle je opravdu lethally wounded. Máme jenom tady tohle z toho, což je vlastně na jak se to jmenuje, když je nemocnej, ne když je zraněný. Je někdo nemocnej? Nemocnej je jenom lehce Anton, což je jako takový v pohodě. Potřebujeme... Teď jsem zase málem odklikl ten den, ty byla. Potřebuje, ale počkej, my máme tyhle léky, jak to, že máme... A jak to, že je tam... Jo, máme tady, dobrý, já už jsem myslel, že tam nejsou. Ale ty nám jsou v podstatě stejně na prd, protože potřebujeme bandáže, že? Potřebujeme bandáže a ty samozřejmě taky nemáme. Já jsem chtěl, hele, vodu máme, tak uděláme něco s jídlem, hele. Bruno je na tom fakt bledě, hele, běž. Zmuž se a... Anton si půjde promluvit tady s Pavlem. Pavle je snad jediný, kdo... ještě, no, Anton je spíš jediný, kdo ještě může něco to... Máme dvě jídla. Komu je dáme? Dáme je Pavlovi a Brunovi? Anton bude muset jít udělat nějaký to... No, nebude. Bude muset udělat Káťa, protože... Ale... Počkej! Ne! Já jsem... What the fuck? Já dělám kraviny teďka, ale opravdu. Já jsem udělal obyčejný jídlo. A to je fakt špatný. Káťa, udělej, hele, kolik máme dřeva? Máme docela dost dřeva. Dřeva, to je jedno stejně, nebudeme potřebovat. Děláme to takhle. Dělej šup. No... Kdo nám přišel? Franko, no, tak to je... Tady Anton se baví s Pavlem, tak... Snad si to nějak vyříkaj. Wow, ta se tady sví, chudák. Ten se tady taky sví. Všude je krev, já to nezvládnu. Můžete už někdo ukončit tu hru? Už je docela drsný, no. Tak. Jo, ne, já jsem neudělal... Počkej, já jsem udělal jídlo. Já jsem udělal jídlo. Dobré, jak uděláme takhle. Tady se nám něco chytlo. Počkej, ty musíš udělat ještě jednu tu. Ještě jedno palivo. Ty se furt bavěj. Dobře, Káťa. Hele, běž se pobavit tam. Ty běž pro to jídlo. Ne, nechoď si lehnout, Antone. Pavle, cože? Antone, vypadni z té postele. Pavle, si tam jde lehnout. Anton se jde najíst. A nazdar, co ty máš? Bandáže? Hele, má bandáž. Co nám dáš za banda? Co když dáme tyhle z ty obyčléky, dáš nám... No jasně, že to nestačí. Samozřejmě, že to nestačí. Proč by to stačilo taky, že? Co ti ještě můžu nabídnout? Hele, můžu ti nabídnout... Tohle. Tomu vyhovuje, dobře. Co mu můžu ještě dát? Co bych mu ještě tak mohl dát? Že bych si vzal konzervu?
Tohle nezajímá, tohle taky nezajímá. Ono v podstatě nic ho nezajímá. Ale přihodíš nám k tomu něco? Tohle ne, co? A konzervu samozřejmě taky ne, jasně. A jenom zkouším, kdyby náhodou... Kdyby náhodou... Ne. Ani vodu. Ani kousek dřeva, prostě nic už. Už tohle je jako... Tak jo. Máme bandáž. Táhni. Jasně. Jdeš se najíst, Káťo. Ne. Ne, Antone, nežer to! To není pro tebe. Nebo jo, je to pro něj? Teďka nevím. Káťu nebo Antona zachráníme? Zachráníme... Antona, ten je ještě v pohodě. Káťa už je v háji. Káťu odepíšeme. Tak, Antona... pojď se najíst, Pavle. A Anton si půjde lehnout. Ten leží. A Bruno je najezenej. Ty bláho, on je těžce zraněnej. Skáče tady, tyhle. To je výborný. A Pavle si teda dá bandáž. Pavle si teda dá bandáž. Jo, hele, počkej, a ty... Když to tam zapálit, máme palivo. Jsem... A super, by se mělo trošku oteplit. Tak, bych si lehnout. Pavle je teda... No, kam jdeš? Zase skákat, ne? Zase jdeš skákat. Jde do postele. No, tak jo, protože tady už ten... A nebo mu to, nebo... Počkej. Já jsem myslel, že mu dám... Ne, tak už... Ježíš, tak už nikam... Ježíšmarja, ty je to jedno. Já myslím, že mu dám ještě ty léky, když je nemocnej. Pavle půjde scavengeovat teda. A... přijmište spálit. Stejně nás přepadnou, i když budeme hlídat, i když budeme spát. Je to jedno. Sem teda už jako nemůžeme. Can't get there due to fight. Jo, fighting. Všude je fighting. Aha. Je něco, kde jsme ještě nebyli. Supermarket. Nějaký jídlo, hodně materiál, nějaké léky. Obrovský množství. Ale to je pod kontrolou armády. Tady... Scream Stars, to je hodně jídla. Luxusní hotel. Zkusíme to tam. To tam byl před... Rebelové... K těm rebelům. Zkusíme to tady. Já mám taky pocit, že tam nic nenajdeme. Vezmeme si... Nevím, co si vezmeme. Tak. Vezmeme si šperhák. Uvidíme, jestli to k něčemu vůbec bude. A počkej, nebyli tam náhodou ti ozbrojenci tady? Tady byli ozbrojenci, ne? To je skvělý. Já si říkal, že tady bylo něco. Jo, ježiš, tady jsme byli minule. Ty bláho, tady byli ozbrojenci vlastně. To je zabarikádovaný, že jo? No jasně, to musím nahoru. Tam je to mám pocit taky zabarikádovaný, takže musím jít úplně nahoru. Tady, nebo není už to zabarikádovaný? Je to zabarikádovaný, že jo? No jasně. Takže jdeme zase nahoru, tady jsem to přeskakoval, protože tady nějaký magor na mě mířil zbraní. No škoda, že nemám žádný střelný zbraně, to mohlo být zajímavý, no. I když jako, nevím, s těmahle chudinkama, který jsou v depresi jenom, když ukradnou nějaký jídlo někde, tak... Jo, tady jsou, jo, no, jsou to ty magoři tady, no, tak to je bomba. Ale třeba odešli už. Ne, neodešli. Ne, jde sem. Ne, jde dolů, dobrý. Tak, super. Jo, ten má pušku. Má sukni? Nebo co to má?
Nejde nahoru, fajn. Myslím, že bychom se mohli tady schovat. Sem. Ale to se nám... A tamhle je další, sakra. Nějaký parchant. Počkej, můžeme jít dolů. On zavřel dveře za sebou. Au, no. Sakra, au, ne, Pavle. Tady, Fuck. Ach jo, no. Ale dotáhli jsme to na den 24. Pavle zemřel, zatímco hledal nějaké zásoby. A byli jsme ryš. A Anton odešel. A Kaťa zemřela. Na vážná zranění. A Bruno je tam sám. Ne. Bruno je tam, Káťa zemřela, Pavle ho zastřelili, Anton odešel a Bruno tam zůstal sám. Bruno, kde jsi, Bruno? Bruno je tady. Bruno, tak jsme tady zůstali sami. Hladovej, zlomenej, totálně, smrtelně zraněný, bez jídla, a jídlo nějaký máme. To bude asi konec tohle. On už ani nechce vstát. Ne, už ani nechce vstát. Už nic. End day. Zůstáváme. Den 25. Ty krávo. Wow. Bruno spáchal sebevraždu. Už to dál nemohl snášet, tak si vzal svůj život. Au. Tak to je docela drsnej záběr, no. Nezvládl si to. Sakra. Přišel si jen 25 dní. No. Naši sousedé, děti našich sousedů nás požádali o léky, ale mysleli jsme si, že je potřebujeme víc. Devátý den jsme vykradli nemocnici. Ta nemocnice měla málo zásob a přesto Kaťa ukradla, co mohla. Pomohli jsme vzít našeho nemocného souseda do nemocnice. Den 23 Pavel umírá. Pavel byl zabit, zatímco hledal zásoby. Den 24 Káťa umírá na těžká zranění a den 24 Anton nás opustil. Anton opustil náš úkryt a už se nevrátil. Den 25 ztratili jsme Bruna. Bruno už to dál nemohl vydržet a spáchal sebevraždu. Tak to byl takový fakt úžasně pozitivní závěr a přehled všeho, čím jsme si prošli. Bohužel Pavel zemřel. Navštíví jeho rodina, nebo vrátí se jeho rodina zpátky do Pogorenu a navštíví jeho hrob jednou, nebo to pro ně bude příliš bolestivá vzpomínka, čím si prošli. Zajímá to vůbec mrtvé? Jednu noc Anton
trpělivě čekal pro ten správný moment a vytratil se dveřmi, aniž by ho kdokoliv zpozoroval. Jeho další osud je neznámý. Káťa nikdy nenašla, se nikdy nesetkala znovu se svými rodiči. Ti ale našli její hrob a ti jednoho dne našli její hrob spolu s jejím válečným deníkem. Vydali ho bez jakýchkoliv úprav. Stal se z něho bestseller. Poté, co ztratil veškerou naději, Bruno si uvázal smyčku kolem krku. Jeho poslední myšlenky byly na jeho ztracené přátelé a na to, co mohlo být, ale nebylo jim určeno, nebylo jim dopřáno. To ještě trošku víc tý deprese. Super. Tak jo. No, tak to myslím, že skvěle uzavřelo náš let's play z This War of Mine. Naprosto skvělá hra. V trochu méně komickém duchu než Papers, Please, ale v neméně závažném, rozhodně ještě snad více závažném duchu, zvlášť kvůli tomu, co se asi když ta hra vyšla, tak co se dělalo na Ukrajině nebo co se tam furt děje. Takže to trošku tak odpovídá tomu, co se děje v současnosti ve světě a co se dělo a co se bude dít nejspíš pořád. A myslím, že tohle to je opravdu hra, která vás nejenom pobaví vlastně jako tím, jak hrajete, ale taky upozorní na docela závažná témata, což takových her je samozřejmě málo. Ale rozhodně to stojí za to si This War of Mine zahrát a alespoň jednou zkusit. Takže jo, já vám děkuju za pozornost, díky všem, kteří to vydrželi až sem z This War of Mine, kteří sledovali příběh Pavleho, Kati, Bruna a poté na chvíli Antona. Nevedlo se nám nijak zázračně, ale nevedlo se nám ani úplně nejhůř, si myslím. A ještě jednou vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle Let's Play sérii a my se uvidíme zase u nějaké jiné. Tak čau.